Vladimíre, jaká je u nás kultura stravování? Změnilo se něco za posledních 10, 20 nebo snad 50 let? Samozřejmě po roce 90 se tady hodně změnilo. V tom období od roku 68 do roku 90 to bylo vlastně nejhorší a spadlo to nejníž, protože vlastně to mělo mnoho příčin. Jedna z těch příčin byla, o tom se málo ví, byla ta, že na obor kuchař brali děti s nejhorším prospěchem, jaké byly. Takže prostě vlastně na kuchaře šly děti nejhloupější a většinou jim ještě rodiče řekli, tam si nakradeš. Tam byly nízké platy na kuchaře, totiž kuchař měl plat 1200 měsíčně a takže opravdu se stát počítal s tím, že si ten kuchař nakrade. Potom se to samozřejmě začalo lepšit. Po 90. roce jednak se začali vracet lidi, kteří nesnesli tuhletu praxi gastronomickou u nás a emigrovali a v té cizině pochopili, o čem to je, protože tady se to i těžko dalo pochopit. Ta praxe restaurační byla naprosto jiná než ve světě. Jo? Ve světě se například nic nevyhodí, všechno se zužitkuje. Takže vaří se proto, aby se vydělalo, aby se zhodnotila surovina tím vařením, tou úpravou. Já řeknu takový typický příklad, který často opakuju, už jsem s tím nudný, ale řeknu ho znovu. To je huspenina neboli sulc. Huspenina neboli sulc je nejvýdělečnější vlastně jídlo, který se v Čechách dá pořídit, protože výchozí surovina vepřové nožičky stojí kolem 15 korun kilo a dá se z nich udělat, dejme tomu, 6 porcí huspeniny po, dejme tomu, 60 korunách, 50 korunách. To je opravdu, tomu já říkám vydělávat v restauraci. Jo? My jsme pořád na tu kvantitu, než na tu kvalitu. To savoir-vivre máme posunutý někam jinam než Francouzi. Je to tak? Statistiky, že jo, říkají, že spotřeba vína u nás za poslední léta vyrostla asi trojnásobně, že jo, na úkor piva dokonce. Ale samozřejmě nemluví se o kvalitě vína, a takže největší tady ten problém, který je moderní, který nastal teď, který nebyl předtím, je v tom, že se tady to víno, některý se nadhodnocuje cenově a některý se dává se na trh, nebo může se dávat na trh prostě víno, které je absolutně nekvalitní. To je případ těch takových vinotek, kde dávají sudový víno, ale bez označení, bez toho, vydávají to za moravský víno, ale nemají označení toho vinaře, od kterého to dostali. Většinou se to přiváží v tancích z Moldávie, někde z Rumunska, jo, kde to je příšerná záležitost. Musí být označen vinař. To stačí, nic jiného prostě není zapotřebí. U každého vína, které se prodává, i to sudové, musí být jméno vinaře, odkud to víno pochází, a jinak se to nesmí prodávat. Já osobně se dívám na to české a moravské vinařství hodně kriticky, protože v poslední době počítají ty vinaři s tím, že Češi jsou vlastenci, že prostě budou dávat přednost domácímu vínu před zahraničním, i když to zahraniční je často o třídu kvalitnější a dokonce i levnější, a zneužívají toho vlastenectví jaksi až příliš. A taky kazej vkus vinařů, protože teď už skoro česká moravská vína nenajdeš čistě suchá. Je to
všecko samý polosucháče, protože Češi mají rádi sladší, hlavně dámy, takže prostě tady se už objevují ryzlinky polosuchý, šedá Rolanda polosuchá, já šílím, protože suchou šedou Rolandu už jsem neviděl ani nepamatuju. To je svinstvo, doslova svinstvo. Přijdu k vinařům a říkám mu, proč to máš všecko polosuché, protože se tolik prodává. Trh velice často dává přednost nekvalitním výrobkům před výrobky kvalitními, protože samozřejmě ten poměr cena a výkon je tam vždycky rozhodující. Ale existují věci nebo pravidla, která by měl každý výrobce znát a která jsou podle mého názoru nejdůležitější. A to je především pravidlo štamgastu, já tomu říkám, neboli stálých zájemců, stálých kupců, stálých hostů. Každý výrobce by měl vytvářet skupinu svých stálých zákazníků, kteří vědí, že jeho zboží je kvalitní a proto ho kupují. A těm dávat přednost před těmi náhodnými zákazníky, který jdou samozřejmě po ceně především a na té kvalitě jim nezáleží. To se týká v restauracích například, se velice často stane, že mají něco na lístku, něco úžasného a přestanou to dělat. A když se ho ptám toho kuchaře nebo toho majitele, proč jste to přestali, no ono to moc nešlo. Já si říkám, já už jsem vám sem poslal tolik lidí kvůli tomu a oni pak přijdou a řeknou, oni to tam nemají. To musíte vydržet. To je ten princip. Vydržet. Podívej, v Itálii jsou třeba malý vinařství, který, třeba moje nejoblíbenější italské bílé víno je Roero Arneis z Alby v Piemontu. To je malý vinařství, ty vína se objevují v restauracích po světě velice málo, ale on prosperuje, protože má to stále zákaznictvo a stálou cenu. Já dělím Evropu na dvě části podle toho, jak vnímají alkohol. Jo? Je to takový ten řez, šikmej řez skrz Evropou. U nás to prochází někde Valašským Meziříčím. Tam se v té severovýchodní části se prostě pije proto, aby se člověk opil, kdežto v té jihozápadní části se pije, protože mu to chutná. To jsou dva naprosto rozdílné přístupy k alkoholu, ale hlavně k vínu teda. A my, protože u nás se to dělí, je tam ta hranice u Valašského Meziříčí, tak se s tím nevíme rady a pořád jako přemýšlíme, jestli patříme tam nebo tam. Jsi pro apelační systém, tak jak je to ve Francii? Já jsem velkým příznivcem apelačního systému, už to tady dávno mělo být, mělo to fungovat a samozřejmě ale mělo to fungovat na těch principech, jako to funguje v Itálii, ve Francii a opravdu na seriózních principech a ne na tom, že někdo se z nás tam tím a tak my si to spolu domluvíme. Já si dovolím trošku nadsázky, protože když si uvědomím, že si složil sladké mámení, nepil si u toho nějaké sladké víno? No už se jednou pokusil nějaký šikulka nazvat jedno svoje příšerné sračkové víno sladké mámení. To jsem mu zarazil tedy velice rychle. Inspiraci člověk potřebuje jenom jako nějakou databázi, kterou má v sobě v těch šuplíčkách zastrčenou, ale pak, když se něco opravdu dělá, tak žádná okamžitá inspirace nepřichází v úvahu. Tam musíš si z těch šuplíčků, který máš, vytáhnout něco, co se hodí k té povaze té písničky, anebo vůbec jakýhokoliv psaní, který píšeš. Tam okamžitá inspirace, jak si lidi myslejí, že když je člověk zamilovaný, takže napíše milostnou báseň, to je přesný opak.
přesný opak. To jsou nejhorší milostné básně, jaké existují, který napsali zamilovaní básníci. To je příšerný něco. Tvůj názor na vinařské soutěže, lze vůbec srovnávat jedno víno s druhým? Já jsem veliký nepřítel vinařských soutěží. Já si myslím, že vždycky je to spíše, ten výsledek je vždycky spíše otázkou toho, kdo se s kým zná a kdo... Jo, já si nemyslím, že je to seriózní hodnocení a vím to i z praxe, protože jsem několikrát se nějakých takových takzvaných soutěží zúčastnil. Takže, no, a výsledky například, výsledky českých soutěží jsou naprosto evidentní, jo. Já ti můžu předem říct, že vyhraje určitá firma, která taky vyhrává pravidelně, že jo, to je prostě, a přitom ta kvalita není souměřitelná s tou cenou, ty vína jsou přeceněný, ale protože jdou do supermarketu a protože tam mají ten široký záběr a dělají se ve vysokém objemu, tak prostě mají ten efekt. A protože mají za sebou to, jako my jsme vyhráli, tohle my jsme vyhráli. Možná je málo známo, že tvůj profesor byl Milan Kundera, slavný spisovatel. Co pil? Bylo to, u Kundery to bylo složitý, on nebyl nějak jako vinař. On, i když pocházel z Moravy a pil to víno spíše z takových jako důvodů, něco jiného mám pít. Pokud si vzpomínám, tak pil bílý většinou a moravský, protože v té době jiná vína tu ani moc nebyla. A my jsme chodili do restaurace, která se jmenovala Rotisserie a tam měli, pokud si vzpomínám, z červených pouze toho Španěla s tím plastikovým černým bejčkem, Torres, jo, tak to tam mívali a bylo to hodně drahý. A jinak tam byli sami český. Já jsem myslel, že kvůli vínu odešel do Francie. Ne, to v žádném případě, A ve Francii, pokud vím, tak pil velmi často koktejly. No, můj nejoblíbenější, který pravidelně dělám, jsou L'Escargot à la Bourgogne, a tedy šneci po burgundsku, a ty si dělám sám, tedy od samotného sběru v květnu. A když si udělám ten polotovar potom v nich a potom v průběhu roku je mám po 12 mražáků a potom už si je dělám, jako já je nedávám do těch ulit, já mám ty francouzské misky, protože Francouzi už dneska to vůbec do ulit nedávají. Jednak je to hygieničtější a jednak je to i líp to vypadá, já to mám rád. Takže potom si to dělám v té misce v sobě. Takže to dělám velice často a dokonce jsem zblbnul i své sousedy vesničany na svém letním sídle v jižních Čechách, který se do toho zamilovali a teď mi to sbírají sami a vždycky čas od času děláme šnečí hody.